Ahoj! Vítejte u Češtiny s Michalem. Pravidelný podcast pro všechny studenty češtiny. Dnešní téma je auto v Praze. Ahoj a vítej zpátky v naší český jazykový posilce, kde místo svalů trénujeme poslech češtiny. Jak se dneska máte? Doufám, že jste připravení na pokračování. Je sobota večer, už je opět skoro půlnoc a tak ještě před spaním nahraju jednu epizodu. Dnes si budeme povídat o autech. A víceméně budu mluvit o svých vlastních zkušenostech, co se týče řízení a vlastnictví auta v Praze. Já sám jsem auto nikdy nevlastnil, ale protože v naší rodině jsme používali auto velmi málo, tak jsem si často půjčoval otcovo auto, když jsem potřeboval něco zařídit. Ale protože jsem tedy bydlel v blízkosti metra, tak jsem auto vůbec nikdy nepotřeboval. Když jsme jeli na nějaký velký nákup, anebo když jsem jel například na chalupu, tak jsem si auto půjčil, anebo jsem jel rovnou s rodinou. Jezdit na chalupu autobusem nebylo úplně pohodlný, hlavně proto, že ten autobus vyjížděl ze stanici Smíchovské nádraží a trvalo to velmi dlouho. Kdežto, když jsem jel autem z domova, tak jsem tam byl do půl hodiny. Možná, když byla špatná dopravní situace, tak mi to mohlo trvat třeba 3/4 hodiny, ale bylo to stále mnohem rychlejší, než jezdit autobusem. Protože jsem bydlel na Praze 13, tak to znamenalo, že jsem musel nejdříve jet metrem a potom přestoupit na autobus. A ten autobus jezdil asi jednou za hodinu, možná jednou nebo dvakrát za hodinu. Záleží na tom, kolik bylo zrovna hodin. A zkrátka to nebylo ideální. Takže na chalupu jsem jezdil autem. Ale jinak jsem skoro všude jezdil hromadnou dopravou. Nejvíce jsem používal metro, protože jsem bydlel asi 5 minut od stanice metra Luka, což je na lince B. To je tedy ta žlutá linka. A touto žlutou linkou, nebo Bčkem, jsem jezdil každý den do práce, a nebo i do školy a vůbec kamkoliv jsem potřeboval. Bylo to tak užitečný, že jsem nikdy ani nepřemýšlel o tom, že bych si koupil svoje vlastní auto. Protože ani můj otec to svoje auto nepoužíval velmi často. On pracoval buď v centru města, v jednom biliard klubu a potom na letišti. V dnešní době pracuje na letišti a tam se taky dostane velmi jednoduše metrem. Jede na stanici metra Zličín a potom autobusem. Ani to netrvá o moc déle, než kdyby jezdil autem. Ale ta hlavní nevýhoda auta je to, že musíte mít parkovací místo. A pokud nechcete platit za parkování, tak ten autobus je ideální volba. A takže z toho důvodu jsme měli v rodině velmi starý auto a používali jsme ho velmi výjimečně. Byl to Ford Focus, který nám sloužil, řekl bych tak, alespoň 15 let. A jelikož byl z autobazaru, tak musel být ještě starší. Mluvil jsem o tom nedávno, ale můj otec toto auto měl ještě do nedávna. Myslím si, že se ho zbavil asi před 2 lety a tak to bylo auto starý, dejme tomu, 20 let celkově. Možná dokonce i víc. Z toho auta se pomalu stal skutečný člen rodiny a tak to bylo trochu smutný, když jsme se toho auta museli zbavit. Ale už to nebylo příliš bezpečný a opravdu bylo na čase to vyměnit něčím novějším. Dnes jsem narazil na jeden článek o autech, a tedy o stáří autech v České republice. A podle tohoto článku
jsou česká auta nejstarší v Evropě. Průměrný stáří českého auta je něco málo přes 15 let. A to je asi o 4 roky více, než kolik je průměr v Evropě. Hlavní důvod je prý ten, že se k nám dováží spoustu ojetých vozů. Tedy vozů, které už někdo používal. A zdá se, že toto je v České republice docela velký biznis. Můj strejda pracuje v autobazaru AAA. Možná jste o tom slyšeli. Je to jeden z těch největších českých autobazarů, který má hodně lokalit a prodávají velké množství vozů každý den. Já sám jsem se o toto příliš nikdy nezajímal, ale čas od času slyšíme takové obavy, že tyto auta, které k nám přichází ze zahraničí, mají neznámou servisní historii. Opravdu o těch autech se moc neví a tak je to trochu nebezpečné si kupovat auto z druhé ruky. Tedy koupit si auto od někoho, koho neznáme. Ale bohužel realita je taková, že auta jsou pořád značně drahá a tak si lidi často nemůžou dovolit nic jiného, než tedy nějaké použité auto, neboli takzvanou ojetinu. Ojetina je tedy akorát další výraz pro auto z autobazaru. Takže cena je určitě velký faktor, protože ojetá auta jsou levnější, ale často to není o tom, jestli ten člověk má anebo nemá peníze. Spíš ti lidé uvažují o tom, jestli to auto opravdu tolik potřebují. Pokud budete jezdit autem opravdu jen o víkendu, tak asi je trochu zbytečný investovat do zcela nového auta a možná vám vystačí nějaké auto z autobazaru. A pokud máte podobný životní styl jako já, tak stojí i za zvážení to, jestli to auto potřebujete vůbec. Jestli vůbec potřebujete nějaký auto. Protože pokud bydlíte v blízkosti metra, tak opravdu ho nepotřebujete a můžete ušetřit spoustu peněz za parkování, za pojištění a tak dále. Spousta lidí si nedokáže představit, že auto nepotřebuje. Pokud se třeba stěhujete z Ameriky do Prahy, tak jste zvyklí na to, že jezdíte autem každý den. Chcete jít na nákup, potřebujete auto. Potřebujete na poštu, musíte jet autem. Chcete jet do školy nebo navštívit prarodiče, zase jinak než autem to nejde. Ale v Praze je ten život úplně jiný. Občas je fajn mít auto, ale ty nevýhody značně převažují ty výhody. Pokud chcete parkovat v Praze, tak je to velmi drahá záležitost. A pokud parkujete před domem, tak si musíte být jistí, že je to v nějaké bezpečnější oblasti a nebo na placeným hlídaným parkovišti. A to jsou jen další nečekané výdaje. V dnešní době jsou i lidi, kteří si auto nechtějí koupit z ekologických důvodů. Nechtějí mít další auto, které znečišťuje ovzduší a tak raději jezdí metrem. Myslím si, že takových lidí bude zatím menšina, ale přeci jen musíme uznat, že po celém světě se lidi snaží chovat více a více ekologicky a tak se začínají buď kupovat elektrický auta, a nebo prostě jezdí na kole. Koukal jsem na statistiku elektromobilů v České republice a zatím jich máme jenom 7111. Jedná se jenom o osobní elektromobily, tedy o normální auta, ale i tak mně to přijde jako o extrémně malé číslo, protože v České republice je celkem zaregistrovaných asi 16 milionů vozidel. Je teda zajímavý, že jich je tam zaregistrováno tolik, protože naše populace je dokonce menší než toto číslo, ale opravdu, když to porovnáme, 16 milionů a 7 tisíc
tak to je skoro nic. Já doufám, že se to časem zlepší, ale ještě na to není Česká republika připravená. Není k tomu dostatečná infrastruktura a pokud tedy nemáte dům, přes kterým byste si to auto mohli nabíjet, tak můžete mít trochu s tím problémy. V Praze jsou nějaké nabíječky, kde si můžete nabít svůj elektromobil, ale ještě jich je celkem málo a tak můžete mít občas problémy najít nějakou volnou nabíječku. I tak jsem ale zvědavý, jak se to bude vyvíjet do budoucnosti a jestli i v Čechách nastane boom elektromobilů. Myslím si, že nejdříve to začne asi někde v Německu nebo možná v Anglii. Pravděpodobně v Německu, když tam Tesla staví tu svoji velkou továrnu na elektromobily. Ale myslím si, že i díky tomu se ty vozy dostanou i do České republiky. Jenom se obávám, že budou pořád příliš drahé na to, aby si je průměrný Čech mohl dovolit. Ale jak už jsem několikrát zmínil, tak pokud bydlíte v Praze, tak to auto možná nepotřebujete vůbec a vystačí vám městská hromadná doprava. Každopádně to by bylo tedy pro dnešek všechno. Mějte se pěkně a já se na vás těším zase zítra. Ahoj.